Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám představila pozici technického manažera s angličtinou, což je nově vytvořená pozice ve společnosti, která působí v oblasti chemického průmyslu a mají zhruba tak do 50 zaměstnanců a sídlí na Velkobýtežsku. Pojďme se podívat na detaily. V rámci toho, že ta firma se rozvíjí, dál roste, je to teda mezinárodní, je to pobočka mezinárodní společnosti, tak se rozhodli vytvořit novou pozici, která by posílila oblast údržby, oblast projektového managementu, inženýringu. Oni tam v současné době mají tyto oddělení zaštítěné, údržba má vlastně svého vedoucího a tři údržbáře ale vlastně tou rutinní každodenní prací nestačí zlepšovat třeba procesy, analyzovat nedostatky a tak dále a proto se rozhodli, že otevřou tuto pozici technického manažera, který by vlastně tyto oddělení toho inženýringu a té údržby si vzal pod svá křídla, kdo by dokázal vlastně zanalizovat to, co jim vyhazují ty stroje a hledal vlastně nedostatky třeba nebo možnosti ke zlepšení. Takže pokud byste třeba třeba vzešli z oddělení údržby, měli byste už zkušenost, jakožto třeba vedoucí údržby nebo vedoucí inženýringu, s tou údržbou třeba byste měli nějaké zkušenosti nebo byli v úzkém kontaktu v práci. Mohla by to být pro vás zajímavá práce. Tato firma je zaměřená hodně na zlepšování, takže pokud byste se třeba setkali i s, se zlepšovacími metodami lean typu 5S, Six Sigma a tak dále, je to velká výhoda, protože ten směr té firmy je Opravdu právě ten, ta optimalizace, zlepšování procesů a tak dále. Takže co se týče vedení lidí, tak budete mít pod sebou tým asi o pěti lidech, dva přímé podřízené a tři lidi nepřímo. Náplň práce můžete se podívat na to detailně na našem webu, je to právě vedení údržby, vedení oblasti inženýringu, projektového, procesního managementu, řídit veškeré procesy na oddělení údržby, prediktivní i plánované, sestavovat rozpočty údržby, zajišťovat oblast kalibrace. Oni tam mají člověka na kalibraci, ale vlastně v rámci tady toho té to pozice toho technického manažera, byste to, tu oblast jako zaštiťovali a třeba komunikovali na venek. Je to společnost, jak jsem říkala, zahraniční, takže je zde i zahraniční komunikace s materskou společností, která je v zahraniční i se zahraničními zákazníky, takže je zde velký důraz na dobrou angličtinu, opravdu uh, úroveň B2 a výš. Uh, zajímavá, zdá se, myslím, probrali bychom to na osobním mítinku, nebo se můžeme takhle online propojit a pobavit se o detailech a vašich finančních představách. Je zde nějaké, nějaký fix, osobní ohodnocení, manažeři tam mají potom nějakou bonusovou složku 10% z roční mzdy a tak dále. K tomu je i firemní automobil k osobnímu užití, týden dovolené navíc a další firemní benefity. Myslím si, že to je zajímavá pozice, převážně pro ty z vás, kteří byste se chtěli třeba kariérně posunout, vedli jste třeba údržbu nebo, nebo oblast projektového managementu, procesního inženýru a tak dále a chtěli byste převzít třeba větší zodpovědnost, tak by to pro vás mohlo být to pravé. Podívejte se teda na náš web, ideálně nám pošlete životopis, aby jsme měli vaše materiály, my se s vámi spojíme, probereme detaily pozice, po případě i další pozice, protože máme na webu teď skoro 90 různých pozic, takže můžeme přijít i třeba na něco dalšího a my se na vás budeme těšit. Mějte se krásně a na viděnou.